farnosti i bratrů Františkánů, kteří farnost spravují již od samého začátku, kdy tento kostel byl postaven. Jsme moc rádi, že spolupráce s hudební školou i nadále pokračuje i pod novým vedením, i pod novým názvem. Jistě jste si vzali všimli takové nepatrné krabičky. Ta krabička je určena pro finanční podporu dnešního benefičního koncertu, zrovna tak, jako všechny předešlé adventní kulturní akce, které tady v kostele sv. Agnešky proběhly, protože náš kostel musí projít elektroinstalací, jelikož některé části jsou de facto původní, a proto budeme velmi rádi, když nám na tu dnešní benefici přispějete. Nejen proto, aby se zde mohly konat bohoslužebné účely, ale proto, aby jsme zde mohli sem přicházet kvůli takovým krásným akcím, jako je ta dnešní. Budeme vám velmi za vás rádi. Přeju vám příjemný večer a požehnané Vánoce. Dovolte mi, abych vás pozdravil jménem vedení školy. My jsme tento koncert si chtěli udělat pro sebe, že si uděláme takovou vánoční besídku. Takže z besídky se svrhla mega akce z pořivováku, z čehož mám velkou radost. Já jsem na tuto Zušku nastoupil zhruba před 3/4 rokem a nechci se dojímat ani vás, ale spořilo jsem si zamilovat, kam se hrabě Hauspalka a jiný Nobl čtvrtě. Je to tu nádherný, ty magnolie, co tady kročili na jaře a všecko. Tak jsem si říkal, že bude fajn, když takhle uděláme akci, aby jsme se spojili. Náš sál koncertní je malý na to, aby jsme si tam udělali jelovku. Když jsme to zkoušeli, tak jsme se tam sotva vešli. Uvidíte sami, co je účinkující. No a těm všem, kteří tady dnes účinkují, chci strašně moc poděkovat. Děti dostali dárky, dostali od Vadima Petrova, jehož nás jméno nese naše škola, dostali hodně pytel krtečků, takže už si je rozebrali. Ti, kteří nedostali, tak klidně za mnou přijďte po koncertě, dostanete krtka. Dospělí dostali naše reklamní nůžky, což je některý honorář. Jsem strašně rád, že jsou tady kamarádky a kamarádi třeba z Národního divadla, přišli nás podpořit, naši učitelé. Je to strašně krásná kombinace, prostě tady máme top hráče světového na jeden nástroj, ale nebudu jmenovat, aby mě reagoval, ale prostě máme tady i pan tatínka, který jako nikdy veřejně nevystupoval, ale naučil se zpívat prostě tu libovou mši kvůli synkovi, který zpívá taky ve spolu koncertka, prostě je to strašně hezký, takže za to jsem velice vděčný. No a naše libová mše je unikátní, protože můžu vám říct, že žádnou mši rybovou, možná ani žádnou jinou, nedělivuje anděl. Pan Dirigent Petr Anděl. Takže krásný zážitek vám přeju. Užijte si to, vítám takhle ty Českou televizi, která se tady snaží něco natočit, tak se nestýte, hlavně se usmívejte. A hezký hudební zážitek, krásné Vánoce. A samozřejmě ta sbírka je určená. Můj syn pracuje u Česu, tak ne na elektro, teď jak nevím, jak to řekl, ale je to na opravu, obnovu, prostě elektroinstalace. Mějte se hezky, mějte hezký večer, krásné Vánoce, všecko dobré do nového roku.
děkujeme.